Vítám všechny diváky u dnešního Great videa. Máme tady Greata ve druhé generaci, který je ještě menší a ještě výkonnější. Takže si ho popíšeme. První, co bych zmínil, tak takové komp můžete mít do obyváku, na LAN party, do postele, do jídelny, kamkoliv je libo. Protože má jenom 4 kg, 4 litry a vevnitř má i 7 nebo i 5 s procesorem Kaby Lake a k tomu GTX 1060 z GDDR5 paměti o velikosti 3 GB až 32 GB paměti DDR4, SSDčka klasické SATA anebo M2 do PCI Express, to může mít kapacitu až 512 GB. Čili zahrajte si na tom opravdu všechno báječně. Co se týče chlazení, tak celý systém má oddělené chlazení pro procesor a pro grafickou část, čili se vzájemně nějak tam nevyhřívají. Podívejme se taky na samotné vybavení, je tam spousta USBček, hlavně trojek, 3 jedničky a potěší hráče i zvukový vstup přední i zadní, který má Supreme FX Audio. To můžete najít na ROG produktech speciálně. Celý tenhle systém umožňuje podsvícení Aura RGB a také Aura Synchronization. Čili můžete si sladit klávesnici, myšku a ten komplet tak, jak je libo. Tento malý počítač můžete připojit k netu pomocí LAN kabelu, kde vlastně je i funkce LAN Guard, čili ochrana proti přepětí, anebo můžete využít Wi-Fi 802.11ac standardu i s integrací nového Bluetoothka. No a dneska nás čeká ještě jeden hardware, to monitor, ale až po reklamě. S mikinou je to hnedka lepší, lépe se mluví, lépe se vyjadřuje a proto se prhnu na monitor PG258Q ROG série, TN-ko 1 milisekunda až 240 Hz a jedná se tudíž o nejrychlejší monitor na světě, vyvinutý přímo ROG týmem pro hráče. Jak můžete vidět, na první pohled připomíná PG348Q, protože má taky podsvícený stojan, můžete si to sami naladit a spoustu herních módů OSD menu, které vlastně si přizpůsobí téhle libosti. Mně se úplně třesou ruce, abych si už na to mohl něco takzvaně zahrát. Čili pokud chcete počítač, který má ultimátní výkon, ale rozměry PlayStationu nebo Xboxu a k tomu přímo PGčko, tak z toho dostanete třes do ruk jako já. A tímto se s vámi loučím.